Krásné odpoledne. Vítám vás u dalšího didaktického klubu. Díky katedře anglistiky a amerikanistiky Fakulty filozofické se setkáváme už po 16., ale pořád na Univerzitě Pardubice. No a mým dnešním hostem je Honza Nosek, student oboru anglický jazyk ve vzdělávání. No a Honza se minulý rok vydal na Erasmus do Švédska, takže si tady o tom dneska popovídáme. Ahoj Honzo. Ahoj. Pojďme se teda teďka rovnou podívat na ten tvůj výjezd do Švédska. Proč jsi vybral zrovna Švédsko? No, mně se vždycky líbily ty severské země. Ono, asi každý z nás o nich má nějaké předsudky nebo nějaké představy. A když se řekne severské země, tak si asi každý představí nějakou vysokou životní úroveň. Krásná příroda třeba. Ale co mě se i vybavovalo, nebo s čím jsem si to rozpojoval, bylo to školství, protože já shodou okolností, nevím, jestli ten semestr předtím, anebo dva semestry předtím, teď se nejsem jistý, jsem v rámci pedagogiky jsem četl knihu Školní vzdělávání ve Finsku, není to teda spojený se Švédskem, ale i v té knize o Finsku, o tom finském vzdělávacím systému bylo, že ty systémy skandinávské jsou si dost podobné a že jsou dost úspěšné, já nemyslím, že je to správné slovo, no, každý ho asi pochopí jinak, ale že jsou dost úspěšné, co se týče nějakého rozvoje kritického myšlení a nějakého zaměření na to celoživotní vzdělávání těch studentů. Takže já, když jsem si vybíral ty státy, kam pojedu, protože ono, když si vlastně dáváte tu přihlášku, tak máte vždycky si tam dát tři univerzity, na které chcete vyjet. S tím, že já jsem si první dal univerzitu v Norsku, někde skoro u polárního kruhu, to se mně hrozně líbilo, ta představa. Potom tu ve Švédsku, v Erebru, a potom ve Španělsku, třetí. S tím, že na tu univerzitu v Norsku jsem se nedostal, což mě v tu chvíli bylo líto, ale pak, když jsem byl ve Švédsku a slyšel jsem, že i pro Švédy je v Norsku draho, tak jsem si říkal, že jsem vlastně ve finále rád, že jsem do toho Norska nejel, protože bych se asi nedoplatil, nebo bych v březnu neměl co jíst. Takže jsem nakonec jel do toho Švédska, protože tam jsem se vlastně dostal. A takhle. Takže jako ta otázka byla, proč jsem si vybral Švédsko. No, asi z tohohle důvodu, že prostě ty skandinávské země jsou prostě přijdou mi napřed v určitých věcech a chtěl jsem si to tak nějak ověřit. A ještě jedna, teď mě napadá jedna věc, která se mi honila hlavou, než jsem tam jel, že jsem často slýchal v souvislosti jako se státy, které jsou v dnešní době multikulturní v Evropě, tak jsem slýchal, že s tím mají problémy a že ty země jsou, když to hodně přeženu, tak spousta lidí mi říkalo, že jsou pomalu v rozkladu ty státy. Tak mě zajímalo, jak to tam je. Jestli to tak je, nebo jestli to tak není. A jak to tam je? Nepřijde mi, že by byly úplně v rozkladu, právě naopak mi přijde, že ta společnost je taková víc tolerantní, je mnohem víc tím, že není tak homogenní, tak je víc prostě tolerantní, taková pokrokovější. K tomu se určitě dostaneme. Mm-hmm. Super, já ještě teďka se vrátím úplně na začátek. Mm-hmm. Jenom pro pár informací, a to je k tomu Erasmu. Ještě vlastně než vyjedeš, tak když bys měl někomu, třeba mě, já jsem nikdy na Erasmu nebyla, tak když bys mě měl popsat, co všechno musím udělat pro to, abych mohla jako jet, a jestli tam je třeba něco, z čeho mám mít strach, nebo čeho se bát. Ne, to určitě ne. Já se přiznám, že jsem ani z toho strach nějak neměl, ale i kdybych ho měl, tak asi ono mám po pár jako těch krocích, co děláte, vám dojde, každému dojde, že prostě to není nic těžkého. Ono, máte velmi detailní návod, máte na internetu a určitě i na stránkách fakulty. Mm-hmm. A výhodou je, že s váma, že aspoň u nás je ta komunikace úplně výborně udělaná, že vždycky, když máte nějaký dotaz, tak prostě napíšete e-mail na to, já teď nevím, jak se tomu oddělení říká, ale prostě na to oddělení, co spravuje ten Erasmus, co s těmi žáky studenty komunikuje, a oni vám hrozně rychle odpoví, prostě je to strašně, strašně dobře zorganizované a není se čeho bát. Prostě tam, jestli si pamatuju správně, já se přiznám, že jsem si to nezjišťoval, ale jak říkám, každý to najde na tom internetu, prostě je to tam velmi dobře popsané. Ale já, co si pamatuju, tak jsem vlastně jediný, tak jsem musel podat tu přihlášku, napsat nějaký krátký motivační dopis, ale to byla možná půl stránky, fakt jako to bylo opravdu pár vět. A potom jsem měl krátký rozhovor v angličtině, ale taky nic těžkého, byla tam jenom, myslím,
vedoucí naší katedry, jestli se nepletu. A tato nějak se jsem ohodnotila, pak dostanete nějaké bodové hodnocení na konci. A vlastně z těch třech univerzit na tu první, jak říkám, jsem se nedostal, ale pravděpodobně se tam dostal zase někdo, kdo měl lepší hodnocení. Mm-hmm. Ale prostě vždycky se, co jsem slyšel, tak se vždycky někam dostanete prostě. Máte tam tři ty univerzity. A já, i když jsem si to podával, tak jsem si říkal, i kdybych se dostal i jenom do Španělska v úzovkách, tak je mi to úplně jako jedno v úzovkách, mm-hmm. protože i to by bylo super. Pořád vám někdo jen tak dá prostě ten grant. Já nemyslím, mm-hmm. můžu říct tu částku asi, jo, to se dá stejně. Já jsem se na to stejně chtěla zeptat. Jo, dobrý, no, tak stejně vám někdo dá prostě 65 tisíc na ruku, jako mm-hmm. Unie, že jo, vám na to dá prostě, což teda v mém případě pokrylo vlastně ubytování plus něco málo navíc. A takže se není čeho bát a prostě všem vřele doporučuji, do toho jdou, protože to je to úžasný zážitek a je to úplně jedinečná věc, prostě kde se vám stane, že jedete někam, kde prostě kam jedou záměrně všichni, nejenom z Evropy, ale z celého světa. A vlastně celý to je o tom, nejenom o tom vzdělání, nejenom o tom, že se tam něco naučíte, podíváte mm-hmm. se do jiné kultury, do jiného vzdělávacího systému, ale je to i o tom, že tam poznáte obrovské množství lidí, obrovské množství těch národů a je to prostě úplně, úplně úžasný zážitek. Myslím si, že každý, kdo byl na Erasmu, tak by mě to potvrdil. Hezky, jak o tom mluvíš. Já jsem na ty peníze se chtěla zeptat, ale ne kolik jako dostaneš, ale vlastně, jestli třeba, když bych se chystala na ten Erasmus, tak jestli si mám dělat starosti s tím, že musím si nejdřív našetřit nějaký peníze, nebo měl jsi něco připravený, nemusíš říkat částky vůbec, jenom jestli máš nějaký svůj základ. Určitě. A já jsem, jak říkám, ten grant, oni vám nejdřív pošlou 80%, to bylo vlastně, nebo v mém případě mé země, to bylo 50 tisíc korun. Mm-hmm. A potom, když přijedete, tak dáte všechny ty dokumenty, dáte jim to a oni vám pošlou těch 20% zbylých toho grantu. Mm-hmm. Takže to bylo přibližně 50 tisíc předtím a přibližně asi 12 tisíc potom. Mm-hmm. S tím, že já jsem měl obrovský štěstí, že jsem měl jako podporu z rodiny, měl jsem nějaký peníze svoje, pak maminka mi dala poměrně dost peněz, babička mě dala poměrně dost peněz, takže já jsem měl jako štěstí, ale určitě je potřeba počítat s tím, že člověk musí mít našetřený nějaký peníze. Ale zase se to podle mě vyplatí v tom, že vy, dobře, nějakou tu polovinu těch peněz musíte mít ze svého, nebo si tam najdete brigádu, to už mm-hmm. je to, prostě dá se to nějak udělat v dnešní době. Ale hlavně dostanete prostě, jako nikdy se vám nestane do budoucna, pochybuju, že vám někdo prostě dá ty peníze na ruku a řekne jeď. A ještě k tomu vám zaplatí vlastně školný, to mě úplně vypadlo, že vlastně máte to školní zdarma. Mm-hmm. Takže ano, musíte mi připravit nějaký peníze, ale na druhou stranu, kdy se vám stane, že vám někdo dá tolik peněz jen tak. To je pravda. Tak jo, pojďme na tu univerzitu. A jaký tam byli učitelé? Učitelé tam byli stejně jako tady, byli skvělí. Ten přístup byl taky velmi osobní. Ono tam hodně dělá i to, že my jsme jim mohli říkat jménem, mm-hmm. což u nás není úplně běžný. Asi je to i daný tím jazykem, jak funguje ta čeština, jak funguje švédština. Ale co jsem se tam dozvěděl, co mě přišlo ohromně zajímavý, bylo, že ještě jsem si to pak ověřoval pro jistotu u jiných učitelů, že oni jako švédština, jako jazyk fungovala do roku, nevím do jakého roku, ale do 70. let 20. století fungovala úplně stejně jako čeština. Oni měli prostě dva druhy oslovení, to formální a to neformální, jinak řečeno prostě měli tykání, bykání. A v 70. letech se udělala takzvaná DU reforma, že se vlastně úplně zrušilo to formální oslovení. Takže oni, když jsem se na to ptal, tak oni říkali, že už jenom hodně starý lidi, nebo ty z té starší generace, oslovují tím vy, jakoby tím formálním vy. Mm-hmm. Ale jinak ty mladší, ty, co se narodili vlastně 70. leta a dál, tak ty už prostě to vykání vůbec nepoužívají. Logicky, mm-hmm. protože už se narodili do toho, že už jim bylo říkáno, jo. Nepoužívejte to, jakoby, že prostě. Mm-hmm. A to mě přijde hrozně zajímavé, že ten jazyk, že se s tím dá takhle pracovat. Mm-hmm. A ona mě i říkala, protože jsem jim tam říkal, to bylo pak na tom gymnáziu, na praxi, k tomu se dostanem, mm-hmm. tak jsem jim taky říkal, že u nás jako ten kontrast byl úplně šílený v tom, že u nás se říká pane učiteli, paní učitelko, pane řediteli a tam tohle vůbec ne to, tam se říká i prostě paní ředitel se říká jménem, vlastně se jí tyká mm-hmm. a všem učitelům to samý prostě. Takže
teď nevím, co jsem tím chtěl říct, ale to nevadí. No prostě přijde mi zajímavý, že se s tím jazykem dá takhle pracovat. Aha. Že jako bych nikdy neřekl, že se dá udělat taková reforma, která úplně zruší vykání. To jo. A vlastně oni vlastně jako z... jak to říct, že ten jazyk zneformálnili, nevím, mm-hmm. jak to říct. Dá to slovo jsem teď vymyslel, ale to pak ho můžeme pokřít. Jo. Já vím, že ty jsi říkal, že tam mají malinko jinak rozdělený části mm-hmm. toho studia, semestru. Tak jak to tam mají? On tam není... U nás vlastně máme ten semestr rozložený tak, že to je jeden celek, je to vlastně 12 týdnů a na konci po těch 12 týdnech je nějaké zkouškové období, to asi každý ví, a tam je to vlastně jinak, tam je ten semestr jako takový o něco delší a jsou tam vlastně 4 celky po 5 týdnech, s tím, že vy si vyberete vždycky, já než jsem tam jel, myslím, že v prosinci jsem si to vybíral, nebo v listopadu, nejsem si jist, s tím, že jsem odjížděl v lednu, tak jsem si vybíral vlastně na každý ten celek, vy si vyberete jeden kurz. Takže ten každý ten kurz má prostě 5 týdnů, máte tam nějaké aktivity, nějaké věci, co musíte splnit během těch týdnů, během těch 5 týdnů a na konci toho 5-týdenního období máte, asi se to nedá nazvat zkouškový, protože v mém případě to vždycky bylo o tom, nebo v případě těch kurzů zaměřených na vzdělávání, to tam je o tom, že píšete nějakou závěrečnou esej, na to se tam hodně jako zaměřují, na tenhle ten způsob jako evaluace. No, prostě je to takhle vlastně rozděleno, jo, a já jsem chtěl říct, jaký ty části studia jsem tam měl, mm-hmm. aby diváci věděli. Ten první kurz, ten vlastně nebyl zaměřen na vzdělávání, to se jmenovalo Global Communication, to bylo asi z nějaký ekonomický sféry, nevím, mm-hmm. jak to nazvat, takže to nechám stranou. A pak vlastně ty 3 kurzy, co jsem měl zaměřené na vzdělávání, byly Special Needs Education, takže nějaká speciální pedagogika, potom to Experiencing Swedish Preschool and School, to byly ty praxe, co mm-hmm. jsem tam měl vlastně. A ten třetí byl Diversity in the Classroom a to bylo zaměřeno hodně na, k tomu se taky dostanu, na kritické myšlení a na tu diverzitu ve třídě vlastně, na to, mm-hmm. ať už jako nějakou diverzitu jako chlapci, děvčata nebo příslušník nějaké náboženské skupiny, nějaké jiné náboženské skupiny a tak dále a tak dále. Mm-hmm. Takže tak, a já jsem, ještě by bylo asi dobrý říct, jak to je, jak ten semestr je dlouhý, tam, jak říkám, u nás je to 12 týdnů, začíná se někdy v únoru, ten semestr, co jsem tam byl já, mm-hmm. vlastně u nás se začíná někdy v únoru, končí se koncem května, a tam to je vlastně, že jsem začínal 17. ledna a končil jsem někdy 3. června, s tím, že tam nemáte prázdniny, ani mm-hmm. jsem tam nezažil žádné děkanské volno nebo něco v tom smyslu. Prostě jedete od toho 17. ledna do 3., myslím, že to je 3. června. Mm-hmm. A s tím se pojí i to, že to je trochu, přišlo mi to méně časově náročný, než to je u nás. Protože tady ty semestry mě přijdu dost jako nabitý mm-hmm. a vlastně tady to máte i tak, že máte víc těch předmětů najednou, logicky. Vy máte prostě, studujete nějaký obor a máte, já nevím, máte syntax, máte jazyková cvičení, máte didaktiku a tak dále, mm-hmm. a tak dále. Tam prostě já jsem měl special needs education, věděl jsem, tohle mám na 5 týdnů, na konci udělám nějakou esej, v průběhu udělám nějakou práci a mám to jakoby za sebou. Mm-hmm. Takže přišlo mi to, nepřišlo mi, že bych udělal méně práce, jako v tom semestru jako celku, ale přišlo mi, že to bylo méně časově náročné. Já jsem si i tady vypsal mm-hmm. z toho syllabu, co vám vlastně vždycky přijde před tím začátkem toho kurzu. A já jsem si tady vypsal konkrétně 2. a 3. týden, aby měli všichni představu, jak to je časově náročný. Tak třeba ten 2. týden. První úkol bylo přečíst 3 odborné články o 40 stranách a připravit si na ně 3 otázky. A v tom jednom týdnu byl seminář ohledně tohodle. Potom další den jedna online přednáška a nakonec třetí vlastně věc v týdnu byl seminář týkající se divadelní hry o autistickém chlapci plus o té divadelní hře napsat text o 500 slovech. Tak tohle mm-hmm. třeba v jednom týdnu a už toho vidíte, že já jsem tam šel jakoby 3x na celkem prostě na pár hodin. Potom ten další týden to bylo, že jsme vlastně předem dostali, jak říkám, byl ten kurz Special Needs Education, takže prostě zaměřený na speciální pedagogiku. A my jsme vlastně předem dostali případ
nějakého chlapce s poruchou chování. A byl to, ona nám i ta vyučující říkala, že to je jakoby reálný případ, co ona zná jako z praxe, ale dal nám tento případ. Mm-hmm. Jsme se měli rozdělit do skupin a připravit si vlastně scénku do toho semináře s tím, že my budeme takzvaný pupil welfare team, mm-hmm. to znamená jako složený z nějakých pedagogů, sociálního pracovníka, psychologa a tak dále. A my vlastně jsme měli společně naplánovat, jak bychom to reálně řešili. Mm-hmm. Takže tohle byla jedna věc, co jsme měli udělat a vlastně to odprezentovat. Potom další den v tom třetím týdnu jsme měli odprezentovat námi vybraný odborný článek na téma special education. A to bylo vlastně všechno zase v tom dalším týdnu. Mm-hmm. Teď ty jsi už tady nakousnul, že jsi měl teda praxi mm-hmm. tam na švédském gymnáziu. Ano. Kde konkrétně a jaký to tam bylo? Vlastně ten rozsah té praxe byl 15 dní, s tím, že jsme měli vlastně povinnost tam chodit 4 až 6 hodin denně na observace a potom jednu hodinu odučit. S tím, že ještě důležitý říct, že vlastně v rámci toho kurzu celého v těch 5 týdnech jsme měli taky semináře předtím, kde jsme probírali vlastně, co to znamená třeba učitelská profesionalita. Mm-hmm. Zase jsme četli nějaké odborné články, bavili jsme se o tom. No a pak vlastně přišla až ta praxe. Potom jsme vlastně museli, jak říkám, mít podepsaný, že jsme tam chodili těch 15 dní, podepsaný, že jsme u toho supervizora, tam se tomu říká supervizor, u nás na katedře se tomu říká mentor, ale je to samý. Takže jsme měli podepsaný, že jsme tam chodili, že jsme odučili tu hodinu, pak jsme měli odprezentovat vlastně, jak ta hodina šla po těch praxích, jsme tam měli vlastně sdílet s těma spolužákama. Potom jsme měli mít rozhovor, jako interview s tím supervizorem, to bylo hrozně zajímavý. A jakože rozhovor o tom, jako o tom tvým fungování tam, nebo o čem Ne, to jsme si měli připravit otázky pro toho supervizora, co nás jako zajímalo. Mm-hmm, a mě třeba zajímala spousta věcí, protože ta moje supervizorka učila jako způsobem, který mě byl hrozně blízký, že to dělala mm-hmm. hrozně aktivní, byla taky taková přátelská hrozně, byla prostě, bylo vidět, že oni ji respektují, ale prostě nebojí se jí, mm-hmm. což byl vlastně opak toho, co já jsem mnohdy zažil s učitelema mm-hmm. na základní a střední škole. Takže jsem měl těch otázek spoustu a mm-hmm. obecně mi přijde ta forma, jako tahle forma mi přijde hrozně zajímavá, že jsme měli udělat interview s tím supervizorem. Mm-hmm. To se mně hrozně líbilo. A všechny tyhle věci jsme měli zase zakomponovat na konci do té závěrečné esej. Yeah. Takže ty odborné články, náš zážitek z té praxe, co jsme tam viděli a já jsem to, nevím, jestli to byla podmínka, ale já jsem to pojal, takže jsem to vždycky porovnal s tím, co jsem zažil já na základní střední škole, jako s tím českým vzdělávacím mm-hmm. systémem. Potom asi ještě řeknu tu aktivitu, co jsem dělal s těma studentama, tu hodinu povinnou, vlastně, co jsem tam měl mm-hmm. odučit. Tam bylo takový zajímavý, že oni vlastně byli o 2 roky mladší než já, ne o moc prostě, že vlastně to bylo jak moji vrstevníci. Mm-hmm. Anglicky uměli některý stejně dobře jak já, některý trošku hůř, ale nikdo tam nebyl jako, že by vyloženě nerozuměl, to vůbec ne. Takže jsem tam šel trošku nervózní s tím, že abych se tam jako nějak nepřeřekl, abych neřekl něco vyloženě špatně a tak. No a tak jsem to pojal, takže vlastně první část té hodiny byla taková, že jsem vytisknul na velké papíry, i barevně jsem to vytisknul, česká jídla. Mm-hmm. A na malý papírky jsem napsal anglické ingredience, s tím, aby se aspoň co naučili, aby si jako zopakovali to vocabulary, prostě aby si zopakovali slovní zásobu. A oni vlastně dostali do skupin vždycky pakl těch českých jídel, měli si to rozprostřít a přiřadit ty ingredience k těm jídlům. Plus ještě jsem, to byla spíš taková podlost ode mě, že jsem jim dal ještě na papírku napsaný český název toho jídla, aby jako aspoň zkusili tipnout, jako co to je. Uh-huh. No a takže tohle jsme dělali. A pak jsem jim jako vysvětlil, jo, tohle je třeba svíčková, tohle je prostě řízek s bramborovým salátem a takovýhle. A vysvětlil jsem jim, kdy to třeba jíme, nebo jaká ta kuchyně celkově je. Oni taky sdíleli zpátky nějaký jídla třeba, co oni tam mají. A to byla ta první aktivita. Druhá aktivita byla, že ta byla taková statičtější, ale prostě jsem chtěl udělat nějakou prezentaci, tak jsem jim vlastně odprezentoval nejdřív to, co máme rád na Česku, pak to, co nemáme rád na Česku. Potom jsem dělal tu třetí část a to bylo taky, jako to se mi taky hrozně líbilo.
A to bylo vlastně, že jsme je rozdělili do skupin, s tím mě pomohla ta mentorka, protože přece jenom je zná a bylo to takový jednodušší i v tom, že já jsem po nich chtěl, aby mě každá ta skupina představila jednu politickou stranu ve švédském parlamentu. Mm-hmm. Takže ona jim dala ty strany, protože je znala samozřejmě, takže to bylo takový jednodušší na organizaci, když to vlastně rozdělila ona. No a každá ta skupina mi představila tu jednu politickou stranu v tom švédském parlamentu. A to mě překvapilo mě, že oni jako věděli. Když jsem to tak jako pozoroval, tak nevypadalo to, že by se o tu politiku nezajímali. Byste bylo vidět, že je to zajímavé. Mm-hmm. Co jste se dozvěděl o výuce angličtiny? To je ten dotaz. Já už jsem to trochu nakousnul, že prostě tím, jak ta moje mentorka, a nejen mentorka, supervizorka bych měl říct, tam se tomu říkalo takhle, a nejen ona, i její kolegyně, která tam vyučovala angličtinu, tak to obě dělali velmi aktivně. Že prostě, a ona mi to i říkala, to není to jenom to, co já jsem si vypozoroval, ale pak i tím, že jsem s ním měl to interview a prostě jsem se o tom s nima bavil, i jako mimo to interview, tak ona mě říkala, že prostě ona to dělá záměrně tak, aby prostě každá ta hodina začínala tím, že tam jsou prostě nějaký warm-up aktivity prostě, že prostě oni musí mluvit, že ona je prostě mm-hmm. donutí do toho mluvení. Že prostě dá buď do párů, nebo do skupin, nebo nějak prostě dělá to nějak aktivně a prostě je donutí, aby něco řekli. Mm-hmm. Další věc, to asi bude zajímat, jak teda vyučující u nás na katedře, tak třeba i spolužáky, budoucí učitele, že mluvila s nima převážně v angličtině v těch hodinách. Jo. Že jako nepoužívala švédštinu. Jenom občas bylo vidět, když třeba oni se na něco zeptali ve švédštině, ona jim i tak odpovídala v angličtině, ale bylo vidět, že třeba když začali řešit nějaké třídnické věci, tak to jako přepla. Jo. Jo, když se řešilo něco takhle jako mimo tu angličtinu, jakoby vyloženě mimo tu angličtinu. Ale v drtivé většině případů s nima mluvila anglicky prostě, což je taky jedna z věcí, které nás tady na fakultě vedou. Nebo vedou, ono to zní tak jako vedou, jakože musíme to dělat, ale prostě, že nám to doporučujou, to je asi lepší slovo. Jak byl pobyt finančně náročný, tak asi spíš jako celkově? Byl. Přijel jsem s úplně holou něčím, ale každá ta koruna za to stála. No. Já to asi klidně řeknu, já jsem vlastně těch 65 tisíc, to mě pokrylo ubytování, plus mi zbyl, protože to ubytování stálo 52 tisíce mi nějak posílal v prosinci. Na teda od konce ledna od do začátku června. 15. ledna do 5. června to bylo, myslím. Takže 4,5 měsíce to vychází nějak, myslím, nebo 5, nějak tak. No a ze svýho, jestli to mi rychle spočítat, jsem tam nechal třeba 70 tisíc. Takže musíte mít něco. Ale zase já jsem... Kdybych si tam našel třeba brigádu, což bych tam ten čas někde vměstnal určitě, tak bych si odvez prostě víc, protože tam taky ta hodinová mzda je tam jiná, neřeknu vám kolik, ale prostě je to logicky, je to vyšší než tady. A něco bych si přivydělal, to určitě. A tím, že tam každý mluví anglicky, tak by asi nebyl problém dělat třeba někde, já nevím, na pokladně, nebo někde, i kdyby dělal ve skladu někde, tak jako by se to dalo, ale říkám, no, kolem těch 70 ze svého, možná 80, nějak tak. A tak jako pro představu, protože vždycky se to dá nějak, že jo, záleží na tom, podle toho, jako, co tam děláš, co si kupuješ, jestli cestuješ někde, nebo jako za co utrácíš a takhle. Tak jestli jsi měl to nějak jako vyvážený, anebo jestli jsi to tam fakt jako, že užíval, jestli jsi třeba cestoval někam, nebo jestli jste chodili na nějaký party, protože dá se to utáhnout jako s míň penězma, si myslím. No, ale zase já jsem docela jako, bych řekl, jako spořivý v tom. Jo? No, že nejsem tak ten typ, že bych se... No, asi ne. Nebo jako s míň penězma. V tom případě, kdyby si tam člověk našel brigádu, což podle mě by nebyl takový problém, tak se to dá utáhnout. Jo. Ale, a já, ne, že bych se tam nějak omezoval, mě tohle nějak jako nevadí, jako že já nejsem ten typ, že bych chodil na party, nebo že bych si, no to taky, když o tom mluvíme, tak musím říct, že pivo jsem se tam dal v klubu jednou, protože jsem tam šel, já si normálně nedávám takhle. Aha. Ale byli jsme v tom klubu, to bylo jedna z prvních návštěv nějakého klubu tam a všichni měli pivo, tak jsem šel k tomu baru a měli tam krušovice točený. Fakt? Tak říkám, tyjo, tak si dám krušu, tak prostě jsem to šel tam a za jedno pivo jsem tam nechal asi prostě 260 korun to točený. Takže mě tohle nevadilo, to jako
já jsem moc peněz za tohle nedal. Mm-hmm. Protože mě to vadí i v Česku za tohle dál peníze, takže mě to. Ale pokud tam chce někdo, jako, pokud by někdo chtěl chodit každý týden na party, obzvlášť v tom Švédsku. A obzvlášť na pivo. Obzvlášť na pivo. No cokoliv by tam pili, kdyby tam pil vodu, tak se ne, prostě to je katastrofa tam. Ale tak by musel mít těch peněz víc asi. Mm-hmm. A to cestování, to jsem, já jsem tam cestoval. Myslím, že se k tomu dostaneme ještě na konci, anebo to mám, můžu to... Můžeš jako, klidně. Jo. Mm-hmm. No, to já si jako cestoval jsem tam, byl jsem dvakrát ve Stockholmu, třikrát v Göteborgu, potom jsem byl vlastně dvakrát v jedné takové přírodní rezervaci, asi 150 km na sever od Orebra, no Erebra. Potom jsem byl v Garfitanu, to je vlastně kousek od Orebra, taky přírodní rezervace, a pak takový největší výlet, co jsem tam měl, tak to bylo do Laponska, vlastně až za polární kruh, v Abisku jsem byl, a tam to bylo, jako, tam to bylo krásný, no, tam to bylo super. To bylo prostě taková ta arktická příroda, mm-hmm. prostě to bylo fakt hezký. Ona, ta příroda je tam všude hezká, ale na tom severu je to takový specifický, je to za polárním kruhem, prostě to, mm-hmm. je to zážitek, jako. Bohužel jsem neviděl polární záři teda. Erasmáci, co tam byli týden přede mnou, ty kamarádi, co tam byli se mnou, na tom Erasmu, myslím, mm-hmm. tak tam jeli jakoby organizovaně se zájezdem, týden přede mnou, a neměli zataženo, měli čistou oblohu a viděli tu polární záři a říkali, že to bylo fakt jako krásný. Já jsem bohužel zataženo měl, ale jako vůbec mi to nevadilo ve finále. Tak jo, já ti děkuju, že jsi přišel, že jsi podělil. Doufám, že vyrazí zase na nějaký další Erasmus, ať se máme o čem povídat. A vám děkuju, že jste nás sledovali, a budeme se těšit na příště.